Terasa u domu často znamená jenom starost. Krátká životnost, praskání dlaždic, vysoká cena nebo nedostatek montážníků. To jsou časté důvody, proč terasou často otálíme. Proto v Itálii vyvinuli speciální keramickou dlažbu, která všechny tyto problémy řeší. Dlaždice se lisují za vysokého tlaku z přírodního materiálu, vypalují a díky tloušťce 2 cm vydrží desítky let, aniž byste se o ní museli starat. Dlažba se pokládá na rektifikační terče, ty se položí na štěrk nebo beton, vytočí do požadované úrovně a dlaždice se na ně jen položí. Díky tomu z terasy rychle odtéká dešťová voda, dlaždice se jednoduše čistí a v létě rychle chladnou, protože neleží přímo na betonu. Vybírat můžete z desítek designů. Dlažba může vypadat jako dřevo, kámen, beton, může být moderní nebo retro. Z Itálie vykupujeme prvotřídní dlažbu ve výprodeji. Poslední metry čtvereční se slevami až 80%, které se už znovu nebudou vyrábět. Vyberte si vaši dlažbu už dnes a posuňte vaše bydlení na novou úroveň.